Pusáku se také, já tady vítám u nového videa a dneska tady mám challenge. Mám tady speciálního hosta, Áňu. Čau! A bude to menší challenge, jak jsem říkala, tady za mnou. Tam můžete vidět už lávku, na kterou půjdeme boss. Ano, boss. Špinavý nohy, super. A když tak tam půjdeme i přes kamínky, tak na kamínkách si když tak vezmeme ty boty. Ale mezi tím jdeme na to. Jdem? Jo. Tak zatím. My to tady jenom přejdeme, já se bojím, aby mi to nespadlo. Já vám když tak budu takhle ukazovat moji cestu, abyste to viděli. Nevím, jestli to uvidíte. Jsem tady natáčím a musí tady letět vrtulník nebo co letí. A takhle půjdeme po betonu. Teď je to pohoda. Jo, teď je to pohoda po tom betonu, ale fuj, tady jsou praveci. A jako není to příjemný moc, takový po betonu a to je i to nepříjemný. No, Ale jako zatím pohoda, až přijdem na kameny, tak to no bude jo. jiný. Spíš tam jsou ty kameny trošku díl a na lávce jsou kruhy a tam bych když tak potom to video ukončila. Tohle video bude kratší, ale doufám, že nám nikdo nejde. Dobrý. Možná už jste tu vesnici poznali, možná ne. Teď se vám napadne, že to je vesnice, to je super. Možná s Áňou budu vycházet častější videa. Jak chceš? Tak jo. Když tak mě napadlo, že bychom s Áňou mohli natočit pistolku a tady už je ta tragédie. Au. Tady už to bolí Tady taky. už začínají kameny a klacky. Au. A tady už to bolí jako. Jau. Au. Lidi, když tak si to zkuste, ale jako je to fakt v zájmu vás. Když tak au. Tady jsou takový malý kamínky, No, a kamínky. klacky hodně. Takže to bolí. Jo, bolí. Ale nejhorší jsou ty velký kameny. Jo. To fakt bolí. Jo. Ono to bolí i teď, jako nevím, No jestli právě, to no. dobře vidíte, snad jo. Tu naši terasu. Au. Fakt to jako bolí. Bolí. Au. Ne, abyste neříkali, že boty nemáme, ale boty máme. Tada. Ale tak jako o tom je ta challenge. No jako právě. chodit si, takže Au. A tady všude nějaká je ta kytka. jo no. Jak to tady všude lítá. A tady už začínají velký kameny. Au. Tady jsou už, Šutry. já se jim snažím vyhybat. Jo, přesně tak. Au. Super, tady už začíná dřevo, pohoda, Ano, pohoda ale je taky hoda. to není žádný příjemný. Ano, můžete se třísku. No. Já se bojím, že dostanu třísku. Jako ono to taky není moc bezpečný. Ono teď tady občas může křupnout, ale tak tady je to ještě fajn. Na té lávce to bude No horší právě. potom. Bude strašně krátký. Kolem voda. Mám už tak ukážu chvíli, jak se budeme čvachtat. Můžu vám už tak ukázat nějaký kapríky. Dobrý, nikdo nejde, super. A tady už jsou další malý kamínky. Koukej, co jsem měla na čele. Tohle ani nikam měla nechtěla. To by nechtěla, máš tam další. Fuj, kde? Tady. Aďa, Fuj. tady. Fuj. Máš to na boku? Tak tohle jako je akce. Hmyz. Jo, hmyz. Nečekaně hmyz. Tak jo, tady zase jsou kameny velký. Velký, spíš ještě malý, ale za Jako chvíli, malý, no, ale i za chvíli velký. nevím, jestli ubytí. Tady máte už tak pole. A nevím, jak chce Áňa, ale můžeme už tak natočit pistolky. Jo, to bude pohoda. Au. Jau. To prčíc. Víš, tak Áňa, máš něco o víkendu? O víkendu mám čas. Jo. Myslím. Ty krásný hafík, co? Nevím, jestli jste ho viděli. Jo, a tady už To konečně... zase láv. Au, sakra. Teď jsem si tady, odřela nohu od to dřevo. Ale už koukněte, už máme fakt špinavý nohy, je to nechutný. Jo. Je to nechutný, ale je to tak. Jo, no. Nebojte, potom si to umyjem, nejsme žádný prasata, je to prostě jenom... Za odměnu prostě Si to umyjem. voda a ryby. Jo. Ryby, jako, to je docela nepříjemný, ale voda. Jo, voda. Jo, jsou všude. Relax. Dobrý, nikdo Tady tam jsou není. už nějaký listy. No tady jsou listy, no. A tady se prostě bojím vždycky. Já třeba, když takhle půjdu, tak nebudu koukat do kamery. Tady teďkon začíná lávka a není kolem voda. je voda. Ne. Tady No jsou a i hřebíky zatlučen, aby to fakt bylo pevné a nespadlo to. Což jako není jistý, že to nespadne, Právě. ale to je v pořádku.
Už jsou tady velký díry. Ty vole, ale se dá, nebo to začíná křupat. Na to se ti zdá. Tak dobrý. To se mi zdá. Všude hřebíky, takže to taky docela bolí. Jo, bolí. Tak nějak. Tady půjdeme ještě na kruhy. A tady je sluníčko, takže to pálí zase. Jo, přesně tak. Ale, takže super, už jsme tam došli. A teď odměna. Jo, To je příjemné jednou. Teď se můžete podívat, tady mám naše nožičky. teď sem přilezou nějaký ryby. No, já tady mám špatný světlo, do prčic. Jsem si otočil, tak jo. Tak jo. Do prčic, tady ještě horší světlo, já to světlo prostě nenajdu. Dobře tady. A to je fakt student dole. Dole už jo, ale to je příjemný. No, Tak já se tak tady možná s váma rozloučím, nevím jak Áňa. já taky. Tak jo, aspoň teda palec nahoru, možná se vám to jako video nemuselo líbit, prostě pro nás to bylo těžký, aspoň to bylo jen pro vás, abyste měli zase na něco koukat, že se dlouho nevydá video, zase se moc omlouvám, akorát teď byla jakoby škola, takže se na to neměla moc ani čas, takže já se za to moc omlouvám, že to bude tak krásně studená, zkuste to. Rybník, jo no, když tak zkuste pančák, ve Vesci, já nevím, třeba v Čápemízně, prostě někde zkuste nějaký jezero nebo rybník, je to příjemný, když je takhle vedro. No a já bych to možná s vámi ukončila tady i s Áňou, že? Tak jo. No, tak čekejte od nás další video a teda budu tam i já. Ano. A teda asi se s váma rozloučíme a zatím ahoj. A busák, nezapomeňte dát like, odběr, komentář, sdílet a budu moc ráda. Busák. Ahoj.